Vítejte u dalšího dílu podcastu Offline Štěpána Křečka, vašeho zdroje inspirace a příležitostí ze světa investování. Všechny díly podcastu naleznete na webu investice.cz. Přejeme příjemný poslech. Tentokrát jsem si do offlineu pozval hlavního ekonoma a ředitele pro vztahy s institucemi Generali CEE Holding Miroslava Singra. Jak asi víte, Miroslav Singer byl guvernér České národní banky a má hluboké znalosti o fungování ekonomiky. Je rovněž autorem knihy Jak schodit kila a oslabit korunu. Tento díl rozebírá detailněji současné procesy v ekonomice a přináší celou řadu nových informací, proto se určitě máte na co těšit. Dámy a pánové, odpojte se. Offline Štěpána Křička právě začíná. Dobrý den, pane Singre, vítám vás v našem podcastu. Dobrý den. Já vás považuji za vůbec nejlepšího ekonoma v České republice, proto je mi velkou ctí, že jste k nám do podcastu přišel. To úvodní téma je samozřejmě na snadě tím, že žijeme v době koronavirové a tam má samozřejmě zásadní dopady na ekonomiku. Tak jsem se chtěl zeptat na váš postoj k tomuto tématu. Jak vnímáte vlastně tento obříšok, který zasáhl naši ekonomiku? Tak já myslím, že jsem poměrně konzistentně vždycky psal, že, že ty dopady jsou srovnatelné s malým válečným konfliktem. A, a to platí, ten COVID je v mnoha směrech, ta pandémie je v mnoha směrech srovnatelná. S, s menším válečným konfliktem, nejenom v těch škodách, ale v celku v těch ztrátách na životech a tak. Takže, takže je to jako vážný jev, a jev, který sice nemá žádnou příčinu v ekonomické situaci nebo v ekonomickém systému a který ho samozřejmě dramaticky ovlivnil. Uhum. Možná u té války se řada výrobních zařízení zničí. V té koronavirové době jsou ta výrobní zařízení pouze vypnutá. Nicméně tím, že firmy začínají krachovat, viděli jsme, že v loňském roce krachovalo vůbec nejvíce firm v historii nebo době historii České republiky, tak možná se opravdu dostáváme do stavu jakoby toho válečného konfliktu, kde ty škody začínají být trvalé. Souhlasíte s tímto? No tak jako ta ekonomická situace by se bez covidu vyvíjela jako po jiné trajektorii. To si, to si taky jako pochybuju, že se, že se, vrátíme na tu trajektorii, na které bychom byli bez covidu, prostě protože nám bude chybět rok a půl, dva růstu v normálních podmínkách. To je kus toho, ale druhý kus toho je, že asi kladu otázku, jestli fakt všechny ty vypnutá zařízení budou po covidu, po covidu potřeba, Zdám se, že mám pochyby v, minimálně o dvou oblastech jenom tak, které vidím a to, je, to první je určitě ta biznisová turistika, kde, kde sám vím, sleduju to ve firmách, kde ve skupině Generali, že, kde, kde primárně působím, ale i jinde, že že samozřejmě, že některé služební cesty se vrácí, samozřejmě, že, že, že některé kontakty se je potřeba budovat osobně, ale, ale nevrátí se všechny. To jsem přesvědčený, že, že, že nám v řadě případů jsme všichni přišli na to, že, že za stolik cestovat nemusíme a, a že to vlastně není úplně špatně, což ale má jako skutečně docela silné důsledky pro, pro všechno možné od hotelů po letecké společnosti, které na těch biznisových cestujících, že měly ty, ty marže úplně jiné. Ale no a pak samozřejmě ta druhá oblast je ten office space, jo, kde, kde, zase si myslím, že že ta potřeba bude nižší. Prostě pro spousta lidí ne, není nešťastná z toho, že může pracovat z domová spousta. Má to důsledky pro, pro všechno kolem. Já jsem včera byl u, u Zubaře v Business BB Centru, že jo. a člověk tam vidí ty, ty obchody a v restaurace a říká si, a co se stane, když se těch lidí vrátí do těch office space, jenom třeba polovina. Mm -hmm. S tím biznesem, s tím nájmem, s tím výpočtem, který byl provedený předtím na no, tom, jak to bude fungovat. No, tak to si, to si myslím, že jsou dvě, dvě oblasti, které prostě zažijou dlouhodobý tlak na to, aby se změnili. Oni možná budou šťastnější zaměstnanci, ale nevím, jestli i zaměstnavatelé, protože přeci jenom ta kontrola zaměstnanců bude zřejmě menší na home officech, takže uvidíme, jestli to... myslím, že home office primárně je tam, kde, kde je možný dobře definovat, co ten člověk má dělat a jak. A, a to s, samozřejmě, že není všude. Jo, ale, ale zase si ne, nemalujme, že to, že to je tak uh, vzácné, aby se to nedotklo těch toho biznesu, který, o kterém mluvím. Mm -hmm. uh... My jsme si mohli všimnout, že na tu situaci zareagoval poměrně silně fiskál, ale samozřejmě velmi rychle zareagovala i měnová politika. Kdybychom se na chvilku zastavili u té fiskální politiky, vnímáte to, jak řešila a teďka to nemyslím jenom z pohledu České republiky, ale z pohledu globální ekonomiky, to, jak vlády řešily dopady koronaviru, vnímáte to jako šťastné nebo byste se spíš klanil k nějakému jinému řešení. Takhle, já obecně, já myslím, že jsem, že jsem to párkrát publikoval, já obecně nejsem z té celkové podoby reakce jak šťastný, ale, ale respektuju, že v té dnešní mediální době v podstatě žádná země z demokratického systému nereagovala nějak dramaticky jinak. Jedním slovy, máme tu nějaké danosti. Systémové odezvy na ten, na ten COVID. Možná bychom mohli akorát z toho vyvodit nějaké poučení pro příště, protože je možné, že něco podobného ještě ještě zažijeme. Snad té fiskální straně, ale tam já jako ne, si myslím, že ta reakce je v zásadě logická. Ten systém vlastně, kdyby ho chtěl přiblížit, funguje docela, docela jednoduše v tom, že umožňuje těm, těm vládám dělat ty poměrně razantní, razantní fiskální expanze, která tu ekonomiku drží, protože, protože my, my tím nás dva, ani firmy neutrácí tolik, co, co chtěli, je to dobře vidět na tom, nebo co by utráceli bez covidu, je to dobře vidět na těch vkladech, ale, ale je to i logické, no tak je, méně se setkáváme, méně, méně, se radujeme, méně jsme v obchodech, takže méně utrácíme a firmy méně investují. To vytváří převahu peněz, jo, ty vklady vlastně obecně v, těch se, v té ekonomice přirostly, které ty banky jsou proto schopny poslat těm vládám vlastně takřka zadarmo a ty vlády pak vlastně nahrazují těmi penězi tu vypadlou poptávku aspoň pro některé. Jo. To že, to, že to nikdy nemůže být fér a tak dále, a tak dále, to je jasné, ale, ale na tom agregátu si myslím, že je to lepší, než kdyby tak nečinili. Já jsem si všimnul, nebo aspoň měl jsem takový pocit z některých vašich vyjádření, že vy jste v zásadě i oproti celé řadě novinářů hájil poměrně razantní snížení daní z příjmů v České republice. Já si taky myslím, že je v zásadě dobré, když se ta stimulace neprovádí jenom prostřednictvím nárůstu výdajů, ale i na příjmové straně. Jak vlastně vnímáte to, že když se rozhazovaly peníze na té výdajové straně, tak se nikdo proti tomu moc neozýval, ale když potom se měli rozhaničení snížit daně, tak se našla celá řada odpůrců. Takhle já... Abych trošku kvalifikoval to co, to, co jste řekl, já si nemyslím, že to snížení daní je, je, ten rychlý fiskální covidovský impuls. Prostě to by skutečně, skutečně rychlý fiskální covidovský impuls snížení daní by měl být to, o čem ty kritici hovoří, to je snížením při daně z příjmu primárně těm, kteří těch příjmů mají málo. Ale Jiná věc je, že já si myslím, že v tom dlouhodobějším kontextu zaplať pámbu za to, že se to snížení povedlo, protože ty daně z příjmu de facto rostly vlivem v nárůstu mest, že ten takový ty nezdanitelný minimum byly stále menší a menší, čili že ta, ta, míra zdaní rostla a také většina těch kritiků, teda musím říct, myslím, mnoho let jako tady hovoří o té potřebě mít tu vysokou, tu, tu, lepší ekonomiku položenou na té vyšší přidané hodnotě a, a, trošičku ignorují, že, že právě takové to, taková to povolání nebo takovéhle profese byly v našem daňovém systému poměrně výrazně znevýhodněny v podobě v těch různých odvodů, které se k ani z příjmu kumulovaly. Takže takže chceme-li mít více těch vysoce příjmových profesí, chceme-li, aby pro firmy bylo přínosné tady zřizovat a nezřizovat je jinde, tak, tak tomu musíme prostě nějakým způsobem tu daňovou soustavu přizpůsobit. Tak to je, to je ten můj komentář k tomu, který mě umožňoval tak nějak se s tím jako smyřovat nebo, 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 se nad tím nerozčilovat. Prostě přišlo to, přišlo to kvůli covidu, přišlo to s trošku zavádějícím vysvětlením, ale mě nemrzí, že to přišlo. Já jsem si všimnul v téhle souvislosti argumentu, který říkal vlastně něco v tom smyslu, že by se daně měly snížit jenom nízkopříjmovým skupinám obyvatel, protože oni ty peníze, které vlastně díky nižším daním dostanou navíc, tak hnedka utratí v ekonomice a tím se podpoří spotřeba a vlastně se tak trošku tady v tom argumentu úplně zapomíná na tom, že nejenom spotřebou živá je ekonomika, že je dost důležité i to, jaká je míra úspor, to má samozřejmě přímý vliv na investice, ale přesto mně přijde, že tento argument, byť jsem tím, že z podstaty toho, jak fungují makroekonomické modely, je chybný, že v těch médiích převážel. Je to možný, ale já bych tý možná řekl spíš pragmatičtě, že přece covidová doba netrestala nebo nepotrestala Lidl, Alberty a, a byly. Naopak, že ho, zavřela jim kus konkurence, poslala ty lidi, aby tam nakupovali úplně všechno a taky se mně nezdá, že by, že by z této strany šel nějaký skutečný reálný pláč ekonomicky zraněných subjektů. Jo. A ten argument, že se to má všechno poslat těm, kteří to půjdou ještě víc utratit do, do tohohle typu obchodní sítě, je jakoby segment z hlediska toho, že tím podpoříme finálně tou spotřebu, nepodpoříme asi ten segment, který by potřeboval dramaticky podpořit. Jo. Mhm. Ale ale to už je hodně subtilní, subtilní debata, kterou já nechávám kolegům. Z mého hlediska je zásadní to, co jsem říkal, ten krok lze stěží, stěží zdůvodňovat potřebu podpory agregátní poptávky v covidové situaci, ale současně přináší do daňové struktury daňových příjmů v Čechách něco, co si myslím, že, že je potřebné, to je snížit, snížit ty odvody z těch, z těch zaměstnání, které, já to slovo strašně rád používám, ale které je dáváno do protikladu s těmi takzvanými montovnami. Jo. A to, to, si myslím, že většina těch kolegů, kteří, kteří se vůči tomu tak razantně vymezují, že, že, že prostě se vždycky razantně vymezovali i vůči, vůči těmhle těm jobům. Jo. Mm -hmm. uh, pojďme se ještě teda trošku podívat na výdaje. Uh, mám takový pocit, že se hodně tady rozplánovaly různé programy, které jsou zaměřeny především na tom, že se hradí část nákladů podnikatelům. A to je v situaci, kdy vlastně o celé řadě podnikatelů máme velmi přesná data díky elektronické evidenci tržeb. Vlastně víme, jaké měly v loňském roce tržby. Proč ta kompenzace nebyla jednoduše udělaná jako procento loňských tržeb, ale vymýšlejí se takové složité systémy byrokratické, kde je spoustu podmínek, málo kdo se v tom zorientuje ve, a ve výsledku pak e, ty peníze do mnohých firm reálně nedotečou? No, ale nevím, tak e, dělalo se, a myslím, že v té první fázi hry se především jako post e, pozdržovaly různé daňové odvody, což si myslím, že bylo velmi, velmi rozumné opatření, protože to jde dělat relativně rychle, plošně to přináší bavíme-li se o těch nákladech nebo tržbách, já si myslím, že tady je nějaké vědomí rozpočtového omezení. Jo. A, já to trošku, teď jsem se s někým bavil o situaci v Rakousku, že, kde, kde těm horským hotelům ty Rakušani kompenzovali, myslím, za ten prostě z těch 80. A teď mě někdo říkal, hele, ale oni o to taky už musí odejít, protože prostě těch 80 přijmujeme, procent přijmuje moc. A takže teď už je to nějak, mám pocit, jenom 50, říkal. Jo a se ty ministři financí, i s vědomím toho, že musí stimulovat tu ekonomiku, přece jenom jako jsou si vědomí toho, že že všechno má nějaké hranice. To je ten to kus, kus toho vysvětlení. Ale druhý, trošku surovější, je, že, že oni by ani ty, ani ty oficiální příjmy, no, ty oficiální příjmy by asi trochu, pomohly, ale snažím se říct, že v té horece, o který se bavíme, jako asi hotely, rekreace, kavárny, že restaurace, kavárny, které jsou jako asi nejzraněnější, zase si nenamlouvejme, že ten biznis pro většinu je těch, kteří v něm byli, byl čistě jenom o těch oficiálních penězích v keši. Prostě mm -hmm. vlastně jsou tam dýška, jsou tam hosté, kteří platí v keši a tak dále a tak dále a a když se podíváte na tu strukturu platů v těch typických hotelích, tak máte pocit, že tam jako všichni jsou na minimálním mzdě nebo kousek nad ní. A v realita je trochu jiná. A tyhle lidi o ty příjmy prostě přišli. Jo. To, je, to je vlastně asi nej, nejdrsnějiště zasažený sektor z toho všeho, protože samozřejmě vedle vedle umění, a entertainmentu, který taky je na tom, tragicky, ale ale to je to, to těžko, prostě asi já, já si špatně umím představit, jak by ten i tak uh, retoricky schopný ministr průmyslu, jakého máme, jak by přišel do toho parlamentu a obhajoval by tam kompenzace těch, těchhle z těch uh, keš, této keše, která nepřichází k těm uh, do, do těch sektorů v Praze a v velkých městech, které jsou zasažené. Když si jako představíte v praxi a říkáte, že musíte jako kompenzovat ty platy těm kuchařům, to nejde, to je nepříchodné. Uh -huh, uh -huh. e, pojďme se tedy dostat od té fiskální politiky více k měnové politice. E, vy, jakožto dlouholetý guvernér České národní banky, samozřejmě k tomuto tématu máte velmi blízko. Bývali, bývali, bývali. Uh, ano, myslím, od roku 2010 do roku 2016. Uh, máte samozřejmě tady s tím tématem obrovské zkušenosti. Když se podíváme na to, jak se provádí uh, měnová politika v covidové době, tak uh, můžeme si všimnout, že často úrokové sazby spadly někam k nule v ekonomikách, kde byly na nule ještě před krizí, tak se e, řeší ta věc s nekonvenčními nástroji. Mám takový pocit, že nekonvenční nástroje se už pomalinku stávají konvenčníma. E, do ekonomiky se vlastně nalévá obrovské množství peněz. A já mám v této souvislosti jednu takovou otázku. Když se podíváme na to, jak se vyvíjí hrubý domácí produkt v loňském roce, tak vidíme, že ten pokles je, řekněme, o 5 až 10 řádově, v různých regionech je to jiné. Když se ale třeba podíváme na to, jak narostla měnová zásoba ve Spojených státech, zjišťujeme, že v loňském roce to je o 25 A tak se chci zeptat, kdyby se ta zásoba takhle obrovsky nezvýšila, tak se jako hrubý domácí produkt dopadne o řádově vyšší množství procentních bodů, anebo se zkrátka to přepálilo a ta reakce je přehnaná. No zase se vrátím k tomu, co jsem říkal. Jo? Ten covid přinesl zpomalení v utrácení, což znamená, že se taky zpomalila obrátka peněz. To je, a to je to zásadní vysvětlení, proč ta měnová zásoba narostla mnohem rychleji, než odpovídá jenom, jenom tomu vývoji HDP, protože ty peníze se přestaly, nebo se zpomalil, zpomalil to, jakým, jakou mírou se v té ekonomice točí. Jo. Přím, se zase vracím k tomu, neutrácím a ta. ten problém, kdyby jsme měli skutečný problém, tak ho v těch otevřenějších ekonomikách logicky vidíme, vidíme v nárůstu nerovnováhy obchodní bilance nebo bilance na běžném účtu a v těch uzavřenějších v nárůstu inflace. Ani jedno, ani jedno zcela evidentně nepozorujeme. Takže, takže, my to v tomhle smyslu z toho nepřepalujeme tak, že by ty firmy jako si mohly říkat o vyšší cenu za své produkty nebo, nebo uspokojovat svoji poptávku spolu s lidmi většími objemy dovozů zboží, na který ty lidi dostávají peníze. To, to, si myslím, že ten problém není. Já si tu situaci možná trošku zjednodušeně představuju zhruba tak, že na zahradě vznikla tou krizí díra a my bychom v ideálním případě potřebovali tu díru zasypat, takže do ní nasměrujeme tedy ty peníze ale moc se nám to nedaří a tak rozsypáváme tu hlínu po celé zahradě a suma té hlíny je podstatně větší, než kolik by bylo potřeba na zasypání té díry, která nám tu vznikla. Je to paralela, která tak nějak odpovídá té si, že, že, že tak jako úplně odpovídá, protože to by nám ta plocha té zahrady jako šla nahoru. Jo? To jsme nazistili, že jsme jdou v půlce dveří. Uh -huh. Ale my, my nic takového nezjišťujeme, jo? Takže asi nám tu hlínu pak do té díly splavuje déšť třeba to z toho vašeho přirovnání, nebo? Nebo je toho jinak trošku víc, jo, ale, ale zatím jako je těžký prostě nalézat ty, ty znaky té ty nerovnováhy, které to, to dodávání peněz do těch ekonomik jako způsobuje. Mm -hmm. Kdyby zafungovala vakcinace a ekonomika se opět rozeběhla, ty peníze, které v ekonomice jsou navíc, by se začaly rychleji pohybovat, ty toky by se zvýšily. K čemu by to všemu mohlo vést? To pak, pak, zažijeme to, o čem jsem mluvil. Nerovnováhy na zahraniční obchodu a běžného úslu a v těch uzavřenějších ekonomikách která ty nárůsty, ty obecné inflace. Ale, a já bych byl opatrný, Za prvé, za si nejsem, přiznám se úplně jistý, co, co, jestli, jestli, se shodujeme s tím, co je to fungování vakcinace. Jo, já z toho mám za, za obecně, obecně, trošku, trošku obavu, protože eh, taková, taková, ta touha po, po té obecné provakcinaci, mm, nevím, jestli, teď fakt o toho nechci mluvit těm epidemiologům a dalším, ale, ale podívám se na to ze svého vlastního úhlu pohledu. Tak já mám rodiče, který je na nad 80. Mým hlavním důvodem, proč se nechat vakcinovat a já klidně řeknu, že bych se nechal píchnout tyto, tyto, ty, ty ruský nebo čínský preparáty, Protože si nemyslím, že by. Ne, že bych si myslel, že jsou to úplně bohulibý systémy, ve kterých vznikly, ale myslím si, že kdyby tam byly nějaké vedlejší účinky, tak to nepouštějí ven, kde nemají kontrolu k tomu, jak se to komentuje, jak se o tom píše. Jo. Takže si myslím, že, že v tomhle směru jsou, jsou ty věci bezpečné, protože prostě dodávají i mimo vlastního území. A a udělal bych to proto, abych přestal pro ty rodiče venší nebezpečí. Fair enough, Jsem už ve věku, kdy za chvíli budu patřit do těch rizikovějších skupin, ale ještě v něm nejsem. Jo. Ten, ten, osobní motiv tam v tuhle chvíli není. A No ale co, své rodiče jsem teď která měl to potěšení vést normálním v rámci úplně normálního systému, do vojenské nemocnice a první vakcinaci. Za měsíc, ale celý měsíc dostanou druhou, za další dva týdny by už měla být ta jejich nebezpečí výrazně sníženo. Proč vlastně chceme vakcinovat jako všechny? Proč? Já jako se, mě, že byste mě se zdá, a Když se pak podívám na ty zdravotní pracovníky nejenom u nás, ale i v Německu a zjistím, že, že polovina těch sester jako se vlastně vakcinovat nechce. A to jsou ty lidi, kteří by měli vědět, jo? ty, kteří jsou u toho nebezpečí, ty, kteří by podle, teoreticky měli mít ten největší strach. A on se zdá, že ho oh mají. No tak jasně, kdybych byl 35 letá sestra, měl ovakcinovaný rodiče a příbuzný, nebo věděl, že to stejně dostanou přede mnou, tak jaký je vlastně ten můj impuls k tomu, abych se rychle jako nechal, nechal píchnout. Jo? Takže z toho hlediska si nejsem jistý, jestli víme, o čem mluvíme. Jo? Já myslím, že, že zásadně, aby, aby se snížil ten tlak v přírůstku těch nemocných do těch nemocnic a na ty intenzivní péče. To, to, toho chceme dosáhnout nějakým způsobem. Jestli to dosáhneme 40% vakcinací, která nám prostě stáhne veškeré zranitelné obyvatelstvo a ochrání, tak je to přece primá. Tak to je první bod té vakcinace. A teď zpátky k tomu návratu. No, když se budeme vracet do toho světa, tak já úplně vidím další paní ministrině financí, ale i řadu dalších ministrů financí, jak v tom okamžiku, jako v nich převládne ten řádný hospodář a, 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 jako začnou vymýšlet, kde ty příjmy a jak ten deficit nahradit a tak. A, a, a myslím si, že, že v tom okamžiku ten problém toho impulzu zmizí. Jo. To, naopak bych řekl, že je možné, že bych se spíš bál, aby nepřecenili ty první známky toho optimismu a, a, a nestáhli to příliš brzo. A to, to si myslím, že většina středoevropských ministrů financí jsou prostě rození, rození spořilového. Mm -hmm. Jsou zrozeni v kultuře, která spoření považuje za něco eticky nadřazeného do investování například. Uh, možná mě zase opravíte, ale já vnímám to, že ta fiskální politika, o které jsme se bavili, hodně akcentuje uh, sociální aspekt uh, rozdělování peněz. Uh, ty peníze směřují hlavně do těch nejpostiženějších míst a i se zohledňují příjmy lidí, kteří třeba ty peníze dostávají. U monetární politiky mám tak trošku pocit, že má v sobě určitý antisociální prvek v tom smyslu, že vidíme obrovský nárůst cen aktiv, který je ale samozřejmě ve vlastnictví bohatších lidí a možná, že existuje i celá řada lidí, kteří právě teď dosahují rekordních zisků, rekordního zhodnocení svého majetku. Jak vnímáte tento aspekt měnové politiky? No, on je spojen s tím, že ten finanční systém má tendenci k tomu vytváření té složitosti, té komplexity. Jo. A. A když se jako vzpomenu, když přišel v loni covid, co jsme dělali všichni v těch firmách, těch finančních, tak jsme měli první řadě největší strach z toho, že vznikne to cash scramble, že, to, že se ten systém de facto začne rozkládat. To. A rozložení toho systému, to jako samozřejmě, že pak jako to přináší ty, ty krachy těch bohatých, ale ale v reálu rozložení toho systému pak jako vede k neuvěřitelnému propadu životní, eh, životní standardů těch eh, chudších. A, a já vždycky říkám, je dobrý se fakt vrátit do té historie, co se stalo, když se ty když se teda nechali ty všichni plavat a s těma, ty centrální bankéři pronášeli ty, ty moralistní řeči o to, o té očistě a tak a, a ta třetina nezaměstnaných tak, že ho zvolila ty Hitlery, skončila s demokracií a poslala svět do války, jo. tak přineslo to fakt jako nějaké výrazné zvýšení životního standardu chudší částí populace, asi nepřineslo. Jo. To je to, ta alternativa. Jiná věc je, že vědomí, že ta alternativa takhle vypadá, vede k té nesmírné ostražitosti vůči jakýmkoliv tenzí v tom finančním systému, který jsou jakoby ekonomicky pro mě podložený, prostě ty bankovní krize přinášejí jako strašné ztráty ale, ale současně ten systém ujišťují v tom, že, že cokoliv se stane, bude, bude podrženo a zachráněno a ten systém má tu tendenci být stále větší a větší k rozměru té reální ekonomiky. To je problém, který a žádný řešení nevidím, ale vnímám ho jako dlouhodobý problém toho typu kapitalismu, ve kterém, ve žijeme, protože pak ty, ty nejchytřejší lidi jako vy a, a další, neodcházejí do těch, nevo, nedělají ty technické univerzity a, a neodcházejí do těch výrobních firm, ale, ale odcházejí do toho finančního sektoru, čímž se tohle to kolečko dále dostáčí. Jo? Jsou schopní vždycky vymyslet, proč je to dobře. A, a, a tady se mně jako dobře mluví, protože já jsem přece jenom to vzdělání volil ještě za toho plánovaného systému, kdy, kdy tenhle, mě tohle nikdo nemohl čítat. Ale ale to je problém. To, to já fakt na to žádný velký řešení nemám. Myslím si, že, že některé země jako tomu svému finančnímu sektoru přistupují ostražitěji a to je to kus řešení toho problému, ale a nejsem si jistý, jestli je to celý, jestli je to celý řešení toho problému. Mm -hmm. My vidíme, jak se masivně skupují státní dluhopisy. Tu poptávku vytváří především centrální banky, protože pro klasické investory to už není příliš atraktivní aktivum, když má zápornou úrokovou sazbu, záporný výnos. A to tak trošku motivuje investory k tomu, aby se orientovali na rizikovější aktiva jako jsou třeba akcie. E, vidíme, e, že akcie zažívají i v té koronavirové době obrovský boom. Na celé řadě indexů jsme na historických maximech. E, myslíte, že je to zdravé takhle po pohnat vlastně ty investory směrem k většímu riziku? No, to je cena jenom za to zachování stability toho systému zdravé, nezdravé, no, tak když čtu pak ty odhady zisku a ziskovosti a teď dostáváme ty čtvrtletní údaje, tak se, tak se, nezdá, že je to uh, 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 skutečný problém vůči, vůči těm prvním indikacím zisku, že ho, který teď z těch, z těch, čísel firm chodí. Jo? A když si uvědomím, že po covidu bude, bude asi přeci jen um, fůra těch firm ještě na tom lépe, tak, tak fajn. No. Ale, ale není to tak univerzální, jak si myslíme. Jak říkám, to je cena za to podržení stability toho systému. A, a problém je, že ten systémový pokus řeš, ne, nečinit to přinesl ještě mnohem větší, větší průšvihy, než to, co děláme teď. To všechno. Já z toho nejsem v, v žádném případě jako nějak šťastný, ale, ale ne, nevidím k vůči tomu alternativu v té krizi. Jo. Uh -huh. A tak je to, tohle je trošku jiná krize, než Lémaní, jo. To U Lémanů se ještě dalo mluvit o tom, že ten systém nebyl robustní a byl blbě stavěný a byl blbě regulovaný. A nejenom ve Spojených státech, že, ale i v Evropě. Ale v tuhle chvíli ten systém je jako... Ten, ten systém nám ten COVID nevygeneroval. Uh -huh. Uh -huh. A my vidíme, že ta poptávka ze strany centrálních bank vede k tomu, že se dluhopisy v mnohých zemí propadají tedy do záporných výnosů a možná tak vzniká paradoxní situace, kdy i samotný dluh se stává aktivem a mnohé země vlastně na základě toho, že zvětšují své zadlužení, generují nové příjmy právě z těch záporných výnosů na svých dlhopisech. Zároveň vidíme, že i země, které už mají ty dluhy poměrně vysoké, tak přece jenom nachází na trhu uplatnění pro své dloupisy a mnohdy i s vysokým, vysokým zadlužením mají záporné výnosy na dloupisech, jako by ta rizikovost toho dloupisu neodpovídala reálnému stavu té dané země. Je to taky zase problém, který nás v budoucnu může doběhnout? Tak... Takhle, určitě nás nemůže doběhnout v tom smyslu, že by bylo něco špatně na tom si půjčovat za záporný úrok. To jako špatně není. Ale ale já tam zase vidím prostě ten projev té mimořádné doby, kdy, kdy, ty, kdy, ty, kdy ty lidi ty prachy mají, kdy je neutratili jinak. To je ten. To je vlastně to, co se děje. No tak to tržili si je od nich veme. A to, co by ty lidi neutratili, co by vedlo k řetězení té krize a k větším bankrotům, prostě se snaží zaplácnout tím, že si ty peníze od nich veme a oni jsou ochotní platit, jim, platit tomu ministerstvu financí za to, že, že si. Jo, na tom, Mě na tom jako trápí něco jiného. Já si myslím, že, a to jsem říkal už před tou covidovou dobou, protože i my si půjčujeme velmi levně. A já vždycky říkám, že ty naše děti, když budou mít nějaké ekonomické vzdělání, eh, alespoň elementární, tak se nás jednou nebudou ptát, jako, jak je možné, že si nevyřešil průhlednost výběrového eh, řízení na státní zakázky, nebo, nebo, že si neodstranil korupci tu či on, ne, Takže ten svět v tomhle smyslu nevěřím, že se dramaticky změní. Ale budou se nás ptát, takhle, jako, vy jste fakt měli jako 15 let. 15 let takřka nulový úrok na státním dluhopisu. Vy jste nedokázali zvednout ty dálnice? Teď jste, to má nekonečný investiční horizont nebo stoletej, tak tam je přece úplně jedno, jako jestli se to postaví extrémně efektivně nebo méně efektivně. A to 100 tím horizontu, to, to je fakt fůk, když si půjču za procento. Tak proč jste probovat ty dálnice nedali? proč jste postavili tu železnici. Ale takhle se nebudou hrát nejenom u nás, jo, ten problém má celá, zase celá ta vyspělá evropská společnost více či méně, ale a my ho máme, abych to nebagatelizoval, tak tohle je ten problém, který mě trápí a myslím si, že ho máme extrémně a dám máme jako možná k tomu takový hezký příklad, nevím, jestli si ještě pamatujete, někdy před, tuším, dvěma lety spadly, že jo, u nás, a v Itálii takový hezký stav byl, jo. u nás slávka troju A v té Itálii ten most, že ten dálniční most nad někde u, u Boloň, jestli si dobře pamatuju, tak, tak jako zhruba ve stejnou dobu jako Itálie opravila ty mosty a pamatujeme si ty fotky, tak my jsme dali dokupit tu novou lávku na té troje. To si myslím, že není úspěch, na který bychom měli být hrdý. Ano, a to Itálové nejsou do jaký rychlíci. Ano, a vůči Itálu se rádi vymezujeme, že oni to jako v a tak. Ale my jsme teda zvládli tu troju. To, to si myslím, že, že jako málo. A ještě druhá možná poznámka k tomu. Já jsem přes léto několikrát jel na té dálnici jedná. A člověk si jako uvědomí, že tam je, tam v tu dobu byly opravy asi na 60% toho úseku na 60 km. No ne, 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 60 na, na třetině, tak na, na, víc než 60 km z těch 200. To. Teď zase, kdybych pral jako, jak dlouho se opravuje, to prostě není možný vysvětlit tím, že ta dálnice jako voježděná. To je možný vysvětlit je jenom tím, že tam vznikl nějaký prostě penězovodní trichtýř, který všichni zúčastnění z nějakého důvodu musí obsluhovat a který prostě slouží k odměně těm, kteří opravují. Prostě, jo, když si vezmete, že kdy, vy, když opravujete barák, tak vám to cokoliv uděláte, tak počítáte, aby vám to 10-15 let vydrželo. Jak je možný, že ta oprava té d nevydrží 10-15 let a každý let to jí musí být jako třetina rozkopaná. To nedává žádný smysl. Sorry, to prostě nedává žádný smysl. Um, pane Singre, vy jste členem uh, nervů, uh, jak vlastně ten orgán funguje? Je to něco, co má váhu, když něco nerv řekne? Řídí se tím vláda, nebo je to spíš takový formální těleso? No, no tak já myslím, že nerv několikrát, nebo lidi kolem Nervu, si myslím, několikrát pomohli odvrátit rozhodnutí, které by bylo horší než to, co se v reálu realizovalo. Těžko se mi mluví o tom konkrétně, protože respektuju nějakou, nějakou důvěrnost toho jednání. A, ale jako dělat si o tom nějaké nadměrné iluze, já, já myslím, že je to fakt lepší jako v tom smyslu nějaký brzdy, případně něčeho, co pak uh, dřív reaguje třeba i ty dotčený, dotčený sektory, který pak přijdou s nějakou alternativou čas dřív, než prostě se z toho stane nějaký politikum, tak to si myslím, že je určitě jako dobře, že, že pár těch momentů, na které jako vzpomínám s potěšením, tam bylo. Vzpomínám, že je tam pár momentů, kdy nerv podle mě udělal jako neuvěřitelnou chybu a, a taky, taky, na to nespomínám značením, ale, ale je to jako poradní orgán. No? Ta vláda funguje a rozhoduje a, No, aby jsme si nepřeceňovali význam toho nervu, tak je dobrý si říct, že třeba, když vláda jako schvalovala tenhle rozpočet, tak nepovažovala za nutné se si k tomu jako zeptat nervu, jak, jak má ten rozpočet vypadat. Mm -hmm. jo, mm -hmm. Tak to, to, to jo, ale, ale říkám, několikrát vůči těm industriím a tak si myslím, že, že prostě něčemu zabránil, něco třeba pomohl na, v téhle krizi na, napsat lépe, to, to zase bych nepodceňoval, ale, ale je to jenom poradní orgán. Dobře, pojďme se podívat k nějakým dalším záležitostem Vědím, že se poměrně dlouho. Pohybujete ve světě financích, tak určitě sledujete i nové trendy, kam se ty finance vyvíjejí. Já myslím, že takovým velkým trendem, který má dopad od zaměstnanosti až po cokoliv dalšího, je digitalizace. Jak vlastně vnímáte digitalizaci ve spojení s financemi? No, já myslím, že že jednak ten trend tu byl už teda před pandemí, akorát ta pandémie ho nesmírně urychlila. A když to řeknu trošku polopaticky, tak, tak to, co předtím by vyžadovalo plán, panel, průzkum a tak a trvalo rok a něco, najednou zjistili ty finanční firmy, že protože potřebují prodávat řadu těch svých produktů digitálně, tak Najednou to běží za dva měsíce nebo do, do, do léta lanského roku. A, a já jsem docela hrdý na to, co se, co se povedlo zrovna tam, kde, kde působím v té v digitalizaci a jak, jak se to šlo dopředu. A to, to, to je super, a je vidět, že ty lidi jsou strašně chytrý jako, a schopný reagovat. A myslím si, že pro zákazníka je to pozitivní. Prostě, ta řada těch produktů, jako ta, ta, jejich dostupnost se zvedla. Je to efektivnější, to taky není špatně dlouhodobě. Takže já, já se přiznám, že to jako mám tendenci vítat. To. Ale současně mě v, u té industrie spíš jako děsí ta, to šílené popnání těch, těch, předpisů, o, který, který, už si myslím, že nikdo ani v reálu nepočítá s tím, že by je někdo znal, jako všechny. Já jsem z nich furt zkoušen, jo, taky se školíme a tak. A tak furt vyplňují nějaké testy, je fajn, ale, ale zatím není, není zdravý rozum toho vědomí, co se dá všechno jako zvládat. to. Když myslím, že existují jako takový ty srovnání, nevím, jestli si uvědomujete, že tady teď máme, že teď předěláváme ten bázel dvojku, že jo? nebo nastupuje ten nový, a to už jsou jako desetitisíce stránek, jo? Ale ten první bázl, který definoval ty požadavky na ty mezinárodní banky, on měl jako těch stránek 70. On se dal přečíst prostě za hodinu soustředěný četby. Jste byl schopný si ten dokument přečíst a pochopit ho za, za další hodinu Teď, teď se bavíme o deseti tisících, předtím jsme se bavili o tisících. Jo. To, to je neskutečný jako masakr. Jestli tomu rozumím správně, tak se vlastně celý ten sektor tím stává méně a méně prostupným a vlastně vůbec se no. no zorientoval. Vytváří, je... vytváří vám to velký tlak na růst těch entit? to, co se třeba, o čem se hodně mluvilo před covidem, nevím, jestli si to, ještě, jak ty malý startupy vytlačejí ty, ty zavedené za firmy, že a převezmou vím, ty biznesy a, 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 úžasně prostě to všechno jako změnějí a, hm, tak, tak to já nevím, jo. A Ale je to, ale to daný problém, podle troši... mě hodně tím, že máte nějakou kritickou velikost, kterou prostě už dneska potřebujete na to, abyste byli schopni efektivně něco v těch financích dělat. to. Mm -hmm. Možná, že tím se i snižuje ta prostupnost nových firm na trh, což je jasný, samozřejmě, samozřejmě. dlouhodobě. Vytváří spíkně. se ta tendence, která skutečně funguje k těm aliancím a spolupráci, že o těch přinašečů nových, nových věcí s těma s tradičními zavedenými s firmami. Nepoceňuju to, že, že taky ty tradiční jména mají tu důvěru, jo, ale, ale je pěkně vidět, jak, jak daleko je vlastně ten Facebook s Librou teď. A že jo, to, to, byl, to byl loni hit, jo, který nás všechny vytlačí v ty banky do, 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 dvou let a tak, no, tak asi tak. Stem, došlo k a Facebook už zas, možná takový problém s, s, s rozeznáním svého obchodního jména nemá, že jo. Uh -huh. jo. Je to jenom určité, řekněme, vyšílení kivadla na jednu stranu, s tím, že počase se to kivadlo zase vrátí. A nebo je to trend, který tady bude s námi už pořád, že ty legislativní nároky na všechno budou pořád větší, že ta regulace bude prostupovat našimi životy stále. Hlou. My máme, my si jako neuvědomujeme, myslím si, do důsledku, co ta digitalizace znamená, nebo co se stalo v tom světě. Dramaticky klesá každým rokem cena přenosu a zpracování informací. A to přináší nejenom výhodu nějakým firmám, to mění způsob, jakým se organizuje stát, lidská společnost. A mění to způsobem, který favorizuje větší hierarchický, z centra řízený systémy vůči těm, který se tak jako spontánně koordinují. No, kdybych to měl říct jinak, prostě tendence k monopolizaci nebo oligopolizaci trhu je větší. Je méně výhodné být prostě v té, plavat v té konkurenci. To, to ještě jako, Ale ono to mění i tu společnost. Jo. Ono to umožňuje víc řídit na, na a, a, a nějakým způsobem ovládat na základě jako více druhů signálů. Když to řeknu, to, co zažíváme, je velmi srovnatelné s tím, co se stalo, když Říjmany postavili tu komunikační síť a najednou mohli tu říši jako... Ovládat, jo? Předtím, že když ten příkaz přenesete za dva roky příslušnému místodržícímu, tak ho nemusíte ani vydávat. Že? Když se tam dostane prostě do několika týdnů, tak, tak situace je jiná. Jo? A to, co teď zažíváme, mění i tu lidskou společnost. A mění, takže zase se vrátím před 20 lety, když já jsem začínal ve financích, tak jako fůra těch věcí, které se dějí dneska bytlí řekl, ale to nejde, stejně se to bude nakonec řídit těma penězma a tou ziskovostí a, a ty ostatní věci, které po těch firmách, subjektech chcete, nebudete schopni prosadit, oni to stejně budou ignorovat, ty akcionáři. A dneska to jste schopni prosazovat, ty akcionáři to neignorují. A to více kriteriální vyhodnocování vlastně v praxi funguje podle mě právě proto, že jsme zažili tu komunikační revoluci. Jo. A je to trošku znamená, že se dostáváme do jiného světa, než je ten kapitalismus řízený jenom finančníma tokama, jak ho známe. Najednou, najednou, se lehonce se dostáváme do toho feudalismu. Jo. Co, co to je vlastně za filmu? Chovala se dobře vůči těm, těm a těm. Ve své historii je ten manažer známý svým vybraným chováním a může tudíž být přijat, přijat k trůnu. Jo, umíme přidělovat nějaké výhody a vynucovat je těm firmám, které se chovají dobře. A tak, ten svět jako se tímhle způsobem mění. Já neříkám, že to je změna, která, jako ze které jsem šťastný, ale ona ta změna má prostě podle mě ten důvod v tom, co se stalo s tou komunikací. S tím vidíme to konec konců na tom, na tom covidu, ke kterému se zase vrátím. No tak ty azijský ekonomiky, které vždycky jsme říkali, že oni budou muset jednou jít k té větší svobodě, aby mohly fungovat, protože to hierarchické řízení jim začne jako vadit. No a oni to zvládli jako tuhle šokující výzvu, zvládli asi, asi lépe než ty jakoby demokratičtější. Jo. Mm -hmm. To je odraz toho, co se v tom světě děje. A radost z toho mít nemusíme, ale neměli bychom si předtím zakrývat oči. Mm -hmm. Já jsem vlastně se chtěl doptat na nějaké věci. Vy jste tady zmínil v takovém rychlém sledu. Možná se teda zastavím nejprve u těch více kriteriálních aspektů toho, jak třeba se akcionáři rozhodují. Jak máte, řekl bych, někdy až zelené šílenství, které se zakomponovává, i do financování společností, kdy některé společnosti třeba nebudou mít přístup k úvěrům, protože jejich business byl shledán jako dostatečně neekologický. Jak vnímáte to? Že... Dostatečně ekologický spíš. <laughs> ano, no. jak, jak tady to vnímáte, že se začnou vlastně politicky řídit, ne, politicky se začne řídit ekonomika s tím, že se prostě od stolu rozhodne, co je správné a co není a to, co není, tak se odřízne od peněz. No, tak to je to, o čem jsem mluvil před chvílí. Ta doba to umožňuje to činit, prostě ta komunikační revoluce v tomhle smyslu jako vytváří prostor pro podobný, podobný nástroj ovlivňování ekonomiky tak se používají. Nezapomeňme, že, že to není z mí strany jako populistická výmluva, ale, ale ten volič to tak to chce a ne, ten, asi ne ten český, ale, ale ten evropský nebo v, tý, v těch hlavních evropských zemích se zatím proto prostě vyjadřuje tak ten systém to dělá. Já se přiznám, že tím, že jsem vyrostl v tom systému, ve kterém byl furt ten klid na tu práci a ten volič zase tak toho tak moc neovlivňoval, tak, tak furt si myslím, že to je dobře. Jo. Ale a druhá věc je, že, že, kus toho čištění světa probíhá i v té východní Ázii. Ale Čímž neříkám, že každý kus tohoto, z toho rozhodování je, je něco, co mě přináší jako potěšení nebo pocit, že je to dobře, ale zase vnímám to jako nějakou realitu. A druhý, druhá část toho ale je, že když se na to jako díváme pozitivně nebo pozitivně, když se to snažíme využít, no tak logická třeba je, je nutné spíš jako důsledně se snažit říkat, že, že když se jako čistím, tak zlepšuju své chování, že, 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 přece ty peníze by měly jít i do projektů, který zlepšují ten stav, o, o, jeho zlepšení nám jde, bez ohledu na to, jestli jsou v odvětví, která má, která má zelenou nebo černou, černou, nálepku na sobě. To se mně zdá, že to vědomí zatím jako v tomhle směru není zas tak slabý, že takhle by to být mělo. Ale, ale jak to dopadne, to, to uvidíme za 10-15 let. A samozřejmě, že to můžeme uvidět na tom, že, to, že, že, zjistíme, že tudy ta cesta nebyla nejšťastnější. A, ale něco z, toho, něco z toho evidentně zůstane. No. Máme tady, když se vrátím k té feudalismu, to, to co je, myslím, dobrý postřeh, mám pocit. Máme tady společnosti, které jsou tak bohatý, že ty lidi, Vlastně jsou ochotní volit program, který jim ani jejich dětem žádný zlepšení jejich životních úrovní a bohatství ne, neslibuje. Mm -hmm. To je zvláštní doba. To většinou prostě ten politik musel minimálně slibovat. Teď on vlastně říká: Hele, vy se tady omezíte, tady omezíte, ale on to nebude tak strašný. A ty lidi ho volej. To je, to je doba, která. Kterou historicky nevím, jestli z demokracie jako zažila, ale, ale, ale žijeme v ní. Možná bych se ještě vrátil k tomu aspektu, že Čína, nebo respektive ty asijské země zvládly krizi lépe, dám to do souvislosti s tím, že vytváříme některé ty regulace, posuzujeme multikriteriálně některé aktiva. Jestliže ale provádíme politická rozhodnutí o tom, kam mají tect peníze, a tato rozhodnutí často nemají jako nejvyšší, nejvyšší kritérium ziskovost. Nespůsobuje to právě to, že pak Evropská unie nebo náš region roste ekonomicky pomaleji, než třeba. No, jako ta Čína je založená na tom, že se v takto o penězích rozhoduje spíše více než méně. Jo? A, ale třeba, ale, ale třeba ten, ten požadavek je, aby to udrželo nějakou sociální smír v dané oblasti, jo, aby to něco přineslo těm lidem. A, a, a mně se zdá, že není jakoby cesta vpřed si říkat, že takhle to být nemá, protože takhle je to na celém světě. A ono, ono upřímně řečeno, já myslím, že, že v té době té totální monopolizace té americké ekonomiky, že jo, na tom konci ten ty Rockefelleri taky jako ne, nerozhodovali podle, podle ziskovosti mm -hmm. a podle toho, kde, kde, jakej, kde byl ten senátor, který jim přinese více a tak. A, a hezky je to vidět i na tom, že vlastně po rozbití z těch monopolů, kde oni zůstali těm akcionářem, že oni jenom nesměli to ovládat, často se ukazovalo, že, že vlastně ty společnosti rostly rychleji samostatně než, než v rámci toho celku což je, což je trošku zapomínaný, zapomínaný, zapomínaný vývoj po, po rozbití těch standard oilů a tak a tabáku, tobák, že jo. Uh -huh. A tak a, hlavně v tom žijeme, tak se snažíme, aby ty kritéria byly rozumný a v té Číně v soli, ale tam fakt jako, s, když tam zmizí ten vlastník ty Alibaby a v pár týdnů, aby se zase spokojeně vynořil, a my všichni už jsme se báli, že, že přijede ve výstavě bodis do Prahy, že jo? tak tak jako těžko můžeme argumentovat, že tahle společnost jako není tak politicky řízená, mm -hmm. jo? To, to že to tam ty to, finanční toky nejsou ovlivňovány politikou. No takhle, takhle to prostě vypadá, otázka jenom té míry. Jo? A my jsme, žili, my jsme byli zvyklí na to, že. že ten systém je v nějaké fázi složitosti, ve které ty politici si do něj moc netroufají mluvit, protože tomu jednak nerozumějí, ale jednak nemají stejně žádnej žádný pocit, že by to mělo nějaký reálný výsledek za dva roky v podobě nějaký změny. Ale teď to tak není. Teď žijeme prostě v době, ve které ten politik řekne něco tomu systému a on se fakt ten systém začne, začne měnit. To Z toho, Kdybychom srovnali ten náš evropský region s Amerikou a s Ázií, řekněme s tou Čínou, čím si vysvětlujete to, že zdá se, evropský region je nejpomalejší, co se týče růstu a trošičku ztrácí význam ve světě? Já si myslím, že, že, ten evropský politický systém, jak je vytvořený, je strašně rozmělnil ty odpovědnosti e, těch lidí v tom takoby, státním a nadstátním systému za svý rozhodnutí. Ještě v mnohem větší míře, než kdekoliv jinde. Mm. A je to hezky vidět, je to krásně vidět na té vakcinaci, jo. Jako ta myšlenka, Spřáhnu tu poptávku přece všech evropských zemí ekonomicky nejsilnějšího bloku s tím, že to tím pádem od těch výrobců určitě dostanu nejlíp, protože jsem prostě ekonomicky nejsilnější. Trošičku jako ten výsledek připomíná to Černomirdinovo slavný, že mysleli jsme to dobře, ale vypadlo to jako obvykle. A, a proč? Teď jako proč? Jo, já, já, to protože ten úřednický aparát, který, mimo jiné, tam byly politické zájmy, které teda rozpitvával ten špígel, že jo, přidat to těm Sanofi francouzským a ta. ale taky jako je naprosto evidentní, že ty lidi, kteří tam reálně něco dělají, nakonec jako nepreferovali ty dražší, ale rychlejší řešení před těma jako safe, úřednicky safe řešení, mám, že dosáhli jsme nejlepší ceny, a, a kvůli tady zrovna u té vakcinace, kdy se koupila dvakrát dráž, jako to udělal ten Izrael a zavakcinoval se te, ta oblast rychlejš, tak je naprosto evidentní, že ten ekonomický bonus nakonec převýší tu cenu té vakcíny. To fakt si neumím představit, kolik by musel stát, aby to tak nebylo. Jo. Ale to už vlastně tam nikoho nezajímalo při té objednávce. Jo. A ty a bacha, já naprosto věřím, že ty ministři těch jednotlivých zemí dali pokyn, kupujte to, co nejefektivnější, protože to je zase úřednicky nejlevnější jako zadání. Jo. Jo, vy, vy pak nejste odpovědný za to, že pak vždycky někdo přiběhne a říká, a tady tyhle ty to dostali levnější, že jo, a vy jste ten odpovědný za to, že to, že, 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 že vy jste to nakoupil dráž a nikoho už nezajímá, proč a jak. Jo. A a tohle to se stane v okamžiku, kdy jsou ty odpovědnosti rozptýlené na, na neuvěřitelné množství jako prvků. To znamená, že nikdo vlastně za nic neodpovídá. Výsledkem teda je, že že, že ta Evropa se vakcinuje evidentně nejpomalejší že? z těch srovnatelných regionů. Takže no a to je to je problém. No. Takže my máme jako problematický v tomto smyslu máme problematický. Politický systém, který rozptyluje odpovědnost, takže že je ještě méně výkonný než, než všechny ty ostatní systémy. No. Uh -huh. um, myslíte, že je ten euroamerický svět trošku na ústupu a že budeme žít ve světě, kde um, ta hlavní dominantní síla bude v Ázii? Ne, já myslím, že, že euroamerický systém zase tak moc na tom ústupu není. Evropa je na ústupu, no. A je to hezky vidět i v tom, že že ten americký ekonomický jako systém furt jako vnímá uh, tu Čínu jako jako velkýho, velký velký střet, ale i jako nějakou příležitost to. Ten Pacifická oblast je tam. A Evropa už vnímá celý jako svět jako hrozbu. A my, my vlastně se chceme od všeho, jako by jsme se chtěli izolovat a v tý, za, za tou zdí určitě, který, A teď si vždycky vymyslíme nějaký důvod, proč tu z máme mít, se se nějak jako zachovat. No? Ne, ale, ale Evropa ve svých dobrých časech prostě vnímá ten svět jako příležitost. No? Ty, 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 ty mladší synové britských šlechticů, odcházeli. Do té Indie, že jo, působit v rámci nebo někam jinam, aby se pak zbohatlí, vraceli zpátky, že jo, ten svět byl, byla příležitost, totež, totež Belgičani, jo. A, a tak, to je ten problém. já si fakt myslím, že Evropa je jako Evropa má v problém sama se sebou. A co s tím teda dělat? Máme tady problém stárnutí populace, máme tady problém, řekl bych, možná přílišné lenosti nebo necnosti podstatné části naší populace. Co s tím, co s tím dělá? Já nejsem politik. Jo. To já, já mu, si můžu tak jako takhle pro sebe ty věci sformulovat, ale já z toho žádný velký řešení nevidím. No, prostě ty lidi si musí uvědomit, že ten systém jim škodí. Jo. Teď, teď svým způsobem si, si možná tu, tu možnost uvědomit dostanou, protože málo kdy vznikla v tom světě taková situace, že se, více, že se jednokriteriálně dají ty různé území srovnávat podle takřka jednoho čísla. A to číslo má nějaký důsledek na životy a smrti lidí. Jo. Mm -hmm. Tak třeba to bude to zrcadlo, který přivede k, k té realizaci, že takhle to fakt nemůžeme dělat. Aby se, aby se, ekonomicky nejsilnější, furt jsme ekonomicky nejsilnější blok světa, a aby se vlastně nedokázal zajistit v takovýhle malém válečném konfliktu, jak jsem začal na, na začátku, jako tu e, to vítězství. A, a dominovali mu prostě takový, jako vlastně, dobře, Izrael vynecháme, to je prostě vlastně země neustále zvyklá, jako riskovat a přijímat tvrdý rozhodnutí, no ale ale ty Brity nebo ty Amici za toho, že ho s tím mm, prezidentem, kterého většina z Evropanů asi vnímá dost negativně, ale oni, oni to budou mít rychleji. Šo? Pane Singer, vy jste od roku 2005 působil v České národní bance. Jak vlastně tady na to období vzpomínáte? Bylo to mimořádné období, za kterém se rád ohlížíte? No, já zase tak moc nevzpomínám. Já jsem, nejsem úplně vzpomínal, vzpomínací člověk. Bylo to výborný období z mého z hlediska toho, co jsem zažil, s, lidmi, lidma, se kterými jsem dělal, ale, ale, žádný ohromný vzpomínání tady, tady, není. Odnesl jsem si s tou pár lidí, se kterými si určitě věříme. To je fajn, to je moc fajn. Ale, ale jinak já už jsem že už, čtyři roky v pojišťovnictví, tři a půl troš do značné míry v bankovnictví, jsem zpátky v privátním biznise, kde jsem, kde jsem do, ze kterého jsem do té banky taky přišel, jo. tak to, to pro mě prostě není důvod k tomu, abych furt vzpomínal. Já se spíš snažím dívat furt ještě dopředu. To je kus, ale druhý taky, asi důvod, proč nevzpomínám. Já jsem zažil několik ministrů po té, co byli odvoláni, prostě jsem se s nimi potkal různě. Na, Všichni byli jako strašlivě, prostě to pro ně ještě půl roku po odchodu, to pro ně byl evidentní šok. Jo? A evidentně ještě na tom ministerstvu byli. A oni měli tu ohromnou nevýhodu, že oni nevěděli, kdy skončí. Mm -hmm. A já jsem měl tu ohromnou výhodu, že já jsem prostě věděl, že 30. června. 2016. je jako můj poslední den. Jo. To je vezva, protože to vám. to možná vám to. jednak si s tím smíříte ještě předtím, než ten den přijde. Vy prostě víte, že máte druhý mandát někdo vás nemůže jako jmenovat po třetí, nesníte tím pádem o tom, to jste v pohodě. A, a umíte si to i zorganizovat. Jo. Já si pamatuju, že někdy rok předtím, že na na tak takhle na, v hlubokém podzimu, předchozího roku se vždycky rozhoduje o tom, jako kdy budou měnová zasedání další rok. A přišel za mnou tedy Tomáš Holub, že jako šéf sekce měnové a říkal, hej Mirku, mám tam ten kalendář. My bychom asi udělali tu poslední měnovku v červnu 23. A mě napadlo, jestli by si vlastně radši neměl 30. Že jsi jako ten, a já jsem se tak zamyslel, říkal, to, vaši, to je dobrý nápad. A a mě to umožnilo si prostě přinést, protože já jsem měl věci v, no, jako v oblek v pance, abych mohl chodit pěšky do banky a z banky, z, že, z Bubenče, kde bydlím, tak jsem, tak jsem věděl vlastně, že skončím, no tak jsem si odříkal ten Poslední tu prezentaci, jo, tu tiskovku. Hodil jsem ten oblek, protože on v kamerách vypadal ještě slušně a zblízka už byl trošku lesklý tím používáním, tak jsem ho hodil do koše. Nahodil jsem na se ty kraťasy a před tou bankou na mě čekají dva kámoši, kteří vlastně to přes pár hospod přišli. Přišli domů, to mně připadne dobrý, jo. To, to, to už se smířené, to už se nemusíte dívat dozadu, to už ten moment smíření už je tam v ten den. Stylový, stylový, odchod. Vy jste nastoupil jako hlavní ekonom generali CEE. Je to velký rozdíl mezi tím veřejným a soukromým sektorem? Takhle, pro mě, pro mě to není žádný velký překvapení, protože já jsem v tom soukromém sektoru byl předtím. Co je super, musím říct, že generali a to mě tam jako hrozně přitáhlo, kromě toho, že se zase mohl jsem se podívat a učit nějaký nový biznis. Pojišťování je, je svým způsobem strašně fascinující. Ale co je ještě super, že generály jako z Prahy řídí ten biznis v té střední a východní Evropě. Že to není jenom a, a mimochodem to vždycky říkáme jako, je to jediná nadnárodní finanční skupina, která biznis ve střední a východní Evropě řídí ze střední a východní Evropy. A je to, to je, to je úplně super. Člověk si může srovnávat víc těch zemí, vidí, vidí prostě na víc těch trhů a, a vidí, že ty věci se můžou odehrávat jinak jinde. No. To je... To je strašně zajímavý, zajímavý impuls a myslím si, že to obohacuje i, i, i tu skupinu, že to rozhodování je dostatečně lokální a, a ten přínos z toho holdingu pro ty jednotlivé části prostě reálně existuje. Máte jednoznačný rozdíl v chování lidí ve střední a ve východní Evropě nebo jsme si kulturně a podobně? Já myslím, že je to spíš daný hodně e, tou fází vývoje toho, či onoho trhu třeba, určitě se jako jinak chovají Češi, Slováci a Poláci. O to já jsem zažil předtím, než jsem šel do banky, tak jsem dělal restrukturalizace a problémy firm. A já jsem zažil několik firm, jejichž podstatný kus problému byl, že přišli na Slovensko a mysleli si, že jsou to takový jako Češi s trošku měkčím vyslovováním. Neuvědomili si, že je to jiná kultura, jo, i manažerský. Ale ale ještě větší kus těch rozdílů třeba ve vztahu k investorům a pak je danej tím, jestli ta země už má naspořený dostatečný vlastní kapitál nebo nemá. Jo, my tady zažíváme situaci, kterou bychom asi nečekali před pár lety, kdy si vlastně levně pučou i ty maďaři a a a, jo, a a vlastně ten domácí kapitál je v té střední Evropě v dostatečné míře přítomen. Takže když tam přijde někdo jenom z peněz má hledat ziskový projekty, tak je pro ně konkurence není, není, není někým, co, co něco přináší, a už to, mm -hmm. to nouha o to. V zemí, kde to tak není, je ten vztah třeba ke světu úplně jiný, jo, to, uh, otevřenější, protože ten svět má mnohem víc co přinést, už tím, že tam přinese nějaký měšec peněz. Jo. Mm -hmm. To je, to je určitě zajímavé. Pomohlo by vám v práci, kdyby v celé Evropské unii platil euro, nebo vlastně pro tu skupinu jsou ty Z hlediska managementu by se méně jako muselo přemýšlet. V dobách, kdy jsme cestovali, teda, tak by se méně muselo přemýšlet o, o, tý, o tom, že čím zaplatím ten oběd. Jo. A jednak už tu jsou ty kreditní karty ráno. A z druhá, která je zásadnější, ten, to pojišťování je jako business, který je hodně, který vlastně má, ať si to lidi uvědomují, velmi výraznou e, sociální nebo společenskou dimenzi. Jo. A ty země si ho tím pádem poměrně hodně regulují sami. Furt platí, že ta větší polovina té legislativy je z domácích zdrojů. A jsem si na to tam udělal nějaký průzkum. A, a vy tím pádem stejně musíte jako respektovat ty, ty lokální reality nám by, nám by to euro v tomhle smyslu zase tak jako myslím nějaký podstatný úspory nepřineslo. No. Mm -hmm. A propo změnilo se v tomto ohledu něco, nebo jste pořád zastánce to, aby česká měnová politika měla svoji vlastní měnu? Já se víte co, já se asi vrátím k tomu, k té digitalizaci a k tomu, jak se změnil svět. Jo. A euro je, euro je projekt, který byl vymyslený Zhruba v době, kdy končily faxy. Jo. Vy nevíte, co je to fax, asi, ale. Já si to pamatuju. A pamatujete si ještě faxo. A v té době mělo přinést ohromné úspory z toho, že, se ne, že jsou srovnatelnější ceny produktů a tak dále, rychlejší transfer. A, a ono to tak bylo. Jo, v době faxu, když jste chtěl. Získat představu o cenách svého potenciálního dodavatele, tak jste musel napsat dopis, ho, vytisknout ho, strčit do toho faxu, ten chrnochtal pískal, a někde v německé fabrice vyjel fax ho, s dotazem, můžete nám poslat ceník a oni ten ceník vofotili, pokud uznali, že je zavodné, že ho, a zase z toho vašeho faxu ten ceník přijel. Že ho. A, a vy jste si mohl, vy jste si skoupil, šel hospodářské noviny, kde byl ten kurz, a teď někdo do v Excelu, že jo, nebo v Lotusu spíš překlepal ty ceny a vynásobil je tím kurzem, a, a, a pak se psal ten fax do Francie, že jo. A je jasný, že v takovéhle situaci ta, ta jednotná měna přináší, přináší jako by velké výhody, jakoby v transparenci těch produkt, cen produktů, mhm. Ale. Ale jako by dneska máme takovou Takovouhle malou věc, co která v zásadě do dvou minut umožňuje, umožňuje si ty ceny srovnávat, i když jsou ty kurzy i když jsou v jiných měnách, jo. Když já budu chtít vědět, kolik by mě stálo auto ve Švédsku, ve švédských korunách, tak to vím za, za ty dvě minuty, jo, za, za minutu. A to strašně podle mě snížilo ty ty přínosy eura, o kterých se hovoří, prostě zase jo, ta digitální změna toho světa prostě snížila přínosy z tohle projektu, ale přitom při té blbý finanční platformě, té kvazi suverenity těch eurových zemí a tak, tam furt zůstává fura těch nevýhod. Uh -huh, uh -huh. A to, že se ten projekt tako drží, je jedna věc, ale, ale, ale já vlastně nevidím ty, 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 ty ohromný přínosy, ve světě, ve kterém prostě není žádný problém něco z kolů přepočítat do eura, než byste řekl obuvník. Jo. Uh -huh. Je pravda, že. A, a ty těch... problémy makroekonomické, těch, těch nejednotných měny s fixním kurzem, který si ty země samy nemůžou vydávat, která se v tomhle smyslu podobá zlatému standardu, který prostě nevede k makroekonomické stabilizaci. Jo. Uh -huh. Takže, takže já jsem jako v tomhle smyslu opatrný a to vynechávám celou tu litany o tom, že ta institucionální báze eurozóny je projekt ve výstavbě a musí být dodělaná. Tak. A já myslím, že s časem jako klesly ty přínosy toho projektu jako takového. Mm -hmm. Ono konec konců, musí... Máme tam i celou řadu argumentů, které byly na počátku toho projektu zmiňovány jako ty nejdůležitější, jako například, že by euro mělo vést ke konvergenci nebo k urychlení konvergence zemí, ale vidíme spíš pravý opravdu. No ne, no tak euro jako v tom bazálním smyslu bylo, vzniklo jako projekt, který měl přinést dvě věci. Jo. A tak byl prodávaný. Urychlení ekonomického růstu v Evropě vůči relativně vůči ostatním významným ekonomickým teritoriím a větší politické propojení Evropanů a, a tendenci k tomu, aby se měli radši a začal vznikat ten evropský národ. Jo. No tak na té první, jako teď jsme tady strávili asi 20 minut debatou, že o tom, proč ta Evropa neroste tak rychle, jak bychom doufali a proč vůči jiným kusům světa umí zaostat i dokonce i v tak jako významný krizovým jednodu, jednoduše hodnotitelný činnosti, jako je vakcinace. Nemluvím už o té ekonomice. Jo. A co se týče té tý lásky mezi Evropany a já teda nemám pocit, že díky euru mají Němci radši řeky a řekové radši Holandiany a, a Holandiani radši Italie. Takže z toho hlediska ten projekt jako jiná věc je, že ten projekt už tu je a nikdo si nepřeje, aby spadnul, protože ty škody z toho by byly velký i pro nás, kteří s ním sousedíme, ale to, ne, to je to, jako, to není nejlepší hodnocení, jo? to není to není success, že se bojíte toho, že to spadne uh -huh. na hlavu všem. Uh -huh. Pane Singer, ještě na závěr tohoto podcastu se vás musím zeptat, na váš koníček. Já vím, že jste milovníkem vína. Máte nějaké poznatky z tohoto oboru, o kterých byste se chtěl podělit s našimi posluchači? Z vína člověk, jako to je prostě vlastně jiný svět. Je, je hezký mít takovýho koně. Je pěkný mít něco, co, co je finální, co vyrobíte a je to jako finální produkt. To je kus toho. Možná, možná víno jako vede když ho děláte tak dlouho jako já, že táta si koupil vinice, když mě bylo 12. To. Takže já dělám víno, jestli dobře počítám 39 let. To. A víno vás trošičku učí, že to počasí se opakuje víc, než si jako lidi pouště, jo. Že, že Teď jsme měli třeba ty, ty teplé roky, které přinesly svým způsobem jako krásný, zajímavý i, i červený v, Čech, v Čechách od roku. 15, 15, 18, 19 jsou zajímavý ročníky. Ale já si, a já si pamatuju, že takhle to třeba bylo někde kolem přelomu 90, 80. a 90. let, že tam taky byly dva velký, teplý. 82. Vavřince prostě z Čech, když se dali sehnat 20 10 let později, byli skvělí jako některý z nich. A to ještě nebyly ty technologie, že A a neuměli jsme to tak, jako no, A stejně to víno, když je super kvalitní, tak se prostě prosadí. Mm. Samo, pokud mu člověk nedělá něco skutečně špatného. No a druhá věc, kterou se ve víně naučíte, to jako je úplně prima, je nespěchat to. Nespěchat s žádným rozhodnutím, protože ono teče a to je jako blbá vlastnost, když něco zvržete. A druhá věc, to, co smícháte, už nikdy nerozmícháte. A to jsou dvě věci, které bych řekl, že vás, že mě to naučilo. No. Pane Singer, moc děkuji, že jste byl naším hostem. potěšením. Mějte se, ať se daří. Děkujeme, na Vám i posluchačům, divákům. Líbí se vám podcast offline Štěpána Křečka? Tak to se vám bude líbit i podcast BHS Express, který vychází každý všední den. BHS Express je zaměřen na komentování aktuálních témat a přináší nové úhly pohledu. BHS Express to jsou denně čerstvé informace z trhů a ekonomiky.